budeme vyhledat o tom, jak vlastně nárůst přepisců po 80, 90 letech změnil Českou krajinu a města. A já mám na začátek na vás otázku, je tady v Česku nějaký supermarket nebo tady ten nějaký nějaký věc, který by bylo možné pochválit za umístění v krajině, nebo to, že třeba vyřešil nějaké problémy. Tak v době, kdy tady operoval řetězec Carrefour, když si ještě pamatujete, pak ty jeho obchody kompletně kouplo Tesco právě, tak v některých případech i nad rámec toho, co musel, tak jakoby se v tom území choval o něco lépe. To znamená, že prostě nestavil třeba rozsáhlá parkoviště, ale stavil parkování pod zemí a tak dále, což jakoby může být o něco lepší. Nicméně zase, jak i vyplyne z té prezentace, tak co se týká toho jakoby dopadu na krajinu a celkově na uspořádání našich měst, tak ty řetězce spíš teda se zapsali špatně, ale myslím si, že na konci z toho vyvinuli nějaká možná řešení, takže zase tak pesimistické to snad nebude. Tak to já jsem taky nedoufala, tak jsem ale víc už neprozrazuji, já vám teda předám slovo a jenom ještě jednu organizační věc hlavně pro naše hosty. Nestresujte se vůbec z času, povídejte, já tady mám takové cedulky a já teď budete mít jako trošičku minut, pár dokonce, jak vám to budu ukazovat. Takže... Šestres začínáme za chvíli. Tak. Tak, děkuju. Já bych se chtěl zaměřit na taky vlastně výsledky výzkumu, které jsou úplně jiné branže, než je výzkum třeba toho nákupního chování, ale jak jsem se na to díval, jakoby i tyhle výsledky samozřejmě teď tyhle výzkumu sleduju, ale jak jsem se díval na tu předchozí prezentaci, tak hodně věcí se toho, co tam bylo řečeno o chování lidí, o preferencích nakupování, tak se ukazuje i v tom, jakým způsobem samozřejmě třeba vznikají nové obchody a tak dále, nebo vznikaly. Takže tím asi to snad dobře doplňuje. Takové to východisko tady v České republice bylo v tom, že ještě v 80. letech byla jako tady ten naprostý nedostatek těch prodejních ploch ve smyslu toho, že prostě na ten počet obyvatel to byl naprosto neadekvátní počet obchodů, respektive ta plocha nákupní. Což samozřejmě zmínilo po začátku 90. let, došlo na ohromné expanzi a já bych se tady právě rád zajímal tím, jak to ovlivnilo naši krajinu a naše města. Ne, dobře, tak budu. Expandovat, začaly tady vznikat velké obchody jako houby v Kolešti a už jsme tady narazili na to, že
ten formát okruhních domů je takový zvláštní, ten v podstatě už v 90. letech nevzniká, jsou prostě ty historická nástupní centra, dneska samozřejmě funguje, dost často je právě provozuje se to zmíněné Tesco, které koupilo ty původní vlastně priory a tyhle obchodní domy, které obchodní domy jsou z první republiky a tak dále. A tyhle formáty už znovu nevznikají, což je samozřejmě z hlediska toho tématu docela škoda, protože to byly právě ty, které byly zasazeny do toho rázu těch měst a respektovali třeba to okolí, že jsou to byly třeba významné stavby, které se staly i třeba kulturními památkami a podobně. Spíš bohužel vznikaly ty supermarkety, no pak specializované velkoprodejny, jako jsou ten hypermarkety, diskutní prodejny nebo velká nákupní centra, která všem spíš se zaměřovala na nové lokality u měst a podobně, a k tomu se dostanu. Takže to je taková zvláštnost v podním domů, jako ten způsobí historickém formátu těch plošních chodů. Tady vidíme data, která vychází z nějakého času, nejsou to úplně data, které aktuální, jsou to data z úkolů, které vznikaly mezi rokem 2003 a 2009. To znamená, že už to bylo třeba připomenout v době, kdy taková ta největší expanze hypermarketů už vlastně končila. Už tady v téhle době se jednalo hodně právě o ty diskonty jako Lidl nebo Kaufland a podobně. Ale zase už to nezachycuje tu poslední dobu, kde se to ale zas až tak nezměnilo. Vidíme tady, že převážná většina těch schodů vznikala na volné ploše nebo na převážně volný pohár. To znamená, že tam měly docela velké nároky na zábor vlastně plochy. Tady si můžeme podívat, kolik za toho zkoumané období celkově zabrali nový vlastně ploch, z toho nějakých těch 60% volné plochy, jak se podíváme z hlediska zemědělského půdního fondu, zemědělské půdy, tak vlastně 60% té plochy, kterou zabrali, tak byla vlastně na úkol zemědělské půdy, která si může tady tímto typy staveb nebo se tohle využití samozřejmě ztracena trvala. Pokud se na to podíváme z hlediska toho, kde ta nákupní centra nebo nákupní centra, všechny ty velkoplošné prodejny vznikaly, tak zase víme, že zejména v okrajových částech měst anebo úplně mimo ta města, opravdu to na zelené obce. Pokud my jsme zkoumali to jejich umisťování z hlediska toho, jakým způsobem se změnili využití té plochy, které byly postaveny, to znamená, jestli tam už předtím bylo využíváno pro nějaký podobný účel nebo nějaký jiný, tak víme, že největší část jsou plochy pro třetina, jsou plochy pro služby a výrobu, to nás tam neměnilo nějakým způsobem využití těch ploch příliš, ale víme, že tam docela podstatná část ploch, které byly třeba odnou půdou nebo třeba nějakým porostem, zahrady, případně dokonce městská zelení. Takže jsou pak samozřejmě takové ty příklady nepříjemné pro město, kdy se parky nebo části nějakých parčí zelených ploch měnily vlastně v stavbě velkých obchodů. Také často, když vzniknou nové velké obchody, nové supermarkety, které mají ty nákupní centra, tak je velká otázka, jak to bude s dopravou. Pokud bychom v tom studovaném období se dívali na to, jak se zvýšila intenzita
prací v okolí těch nových obchodů, tak vidíme, že to jsou jakoby počty, kterých to bylo možné zjistit. To znamená, ne všechno bylo možné zjistit, protože ne vždycky ty lidi dostatečně plnění dostatečná data, dostatečně do právní studie, ale vidíme, že třeba v 23 případech došlo z těch 250 došlo k tomu, že tam si názor dopravy bylo 30% jenom tím samotným, jenom samotnou tohle stavu. Docela takový zajímavý příklad v tomto je z Brna, z jiné části Brna, kde postupně vznikalo několik velkých nákupních center a tam oni využili toho, že z Brna tam se dá dobře dostat po dálnici D2, která je vlastně spojením Brna a Bratislavy a podél té dálnice vzniklo několik nákupních center a v současné době už většinu té dopravy, která tam může probíhat, tak ta doprava do těch nákupních center, když ta doprava jakoby dálková a tak dále, což samozřejmě tady takhle je v tom, že ta dálnice je hodně frekventovaná a také samozřejmě můžeme mít otázku, jestli je správné, že ta dálnice slouží z veřejných peněz a tak dále, takže na jiné účely, jestli se slouží jako komunikaci těm nákupním centrum takovéhle míře. Tak, také je zajímavé podívat se na to, jakým způsobem ta nákupní centra, supermarkety, diskonty a podobně, když jsou stavěny, tak jakým způsobem zasahují nějaké otázky ochrany přírody. Tohle je příklad nějakých konfliktů s záplavovými územími nebo obecně s toky řek, protože často ta nákupní centra, supermarkety a podobně hledají toky, které prostě jsou v těchto územích, kde mohou být hrozit záplavy a kde se zároveň ale je výhodné pro ně stavit. Takže tady to rozdělení zlepšení do tvých typů, takže to, co první jsou vlastně supermarkety, které vidí vždycky údíl procenta těch realizovaných staveb v tom zkoumaném období, která nějakým způsobem zasáhla tyhle zájmy ochrany přírody nebo prostě zájmy třeba i protipovodňové ochrany a podobně, protože stavba takových bariér v tom úplně může mít, může být pak negativní v případě povodní, že se tam zvyšuje ta povodňová vlna s těmito bariérami. Také zajímavé podívat se na vlivy na další zájmy hlediska ochrany přírody. Zelené slouce jsou územní systémy ekologické stability, což jsou takové jakoby zelené kruhy v krajině, které jejich cílem je, aby ta krajina byla propojená, aby druhy mohly migrovat a tak dále. Jsou často vymezeny i ve městech, část je pouze vymezená, neexistuje, ale dost často, když na ta jakoby vymezená, kde tam měly být, anebo případně těch existujících územní systém ekologické stavby, pásů nebo nějakých těch biocenter, tak určitě procenty případů třeba případně těch větších obchodů, tak docházelo k narušení zelených pásů nebo zelené sítě. Také v řadě případů byla narušována ta ochranná pásma chráněných území nebo přímo ta chráněná území, která se nacházejí často na území měst nebo okolí měst, které se staví do obchody.
ty kácí v tom celkovém přehledu. Je to 272 případů z těch zkoumaných, se kácet muselo, případě 170 se nebo se kácelo, případě 170 se nekácelo. To bylo tak nějak obecně. Tady je takový příklad pravé městské části Brno Ivanovice, která je takové druhé hlavní centrum v Brně velkých obchodů. To jedno je na jihu Brna, to druhé na sebe. To samo o sobě tady tohle rozmístění vytváří docela problémy z hlediska dopravy, protože ty obchody v tom městě mají takový vliv, že tahají dopravu ze severu na jihu a z jihu na sebe. To znamená, že jejich podobnictví je hodně nerovnoměrná a vytváří osu, která způsobuje dopravní problém. Tohle příklad toho té severní lokality z Brno Ivanovice. Tady vidíme, jak vypadaly Ivanovice vypadaly Ivanovice v roce 1993 a tady vidíme, jak vypadaly v roce 2013. Jednak pro zajímavost je tam vidět, že ten nárůst té bytové zástavby a potom tady ty dva všechny dva velké flaky jsou velké hypermarket. Tohle je vlastně hypermarket Globus, což je mimochodem první český hypermarket. Takže tohle má Brno primár drží. Tady tohle je hypermarket Bauhaus, okolo kterého byly velké tady ještě elektrický stýmek zmíněný výrazněním těch obchodů v krajině. Tam ještě není na tomto stýmku, která tam vlastně je a i na aktuálním stýmku už je. Tak, ten obrázek není příliš příznivý pro ty nákupní řetězce. Nicméně, není to tak, že by navíc byly jednak primárně ty nákupní řetězce nebo jejich lidé zodpovědní za rozvojovou expanzi. To hlavní, co tady v České republice máme prostě podceněno, tak jsou nástroje územní plánování, které by přesněji definovaly územní plány těch měst, kde ty velké mohou nebo nemohou být. Tady tyhle možnosti pro územní plánování v řadě ruských států fungují docela dobře, třeba hned v Rakousku, v některých částech i v Německu a jejich základem je, protože v těch územních plánech jsou přesně stanovené limity prodejních plov, případně parkovacích míst, což má přímou vazbu prodejní plov, které můžou v té které ploše být vlastně postaveny, nebo limitel vlastně, jak mohou být postaveny velké obchody, v kterých plochách a tak dále. V našich územních plánech, v českých městech máme ten problém, že často je tam celá řada ploch, kde v podstatě žádné limity nejsou, nebo nejsou nějak vymahatelné, je možné stavět velké obchody v celé řadě různých ploch a ty podmínky jsou většinou docela vágní, takže se nebrání tomu, aby se stavěly obchody v plochách, kterých to původně město nezamýšlelo, že by to se tady vznikat, ale oni na místě začalo vznikat, že podmínky jsou příliš vágní a nevymahatelné. To je jedna věc. Druhá věc je, že je běžné v těch plochách území plánek je stanoveno, jak ty stavby mají nějakou rámcově vypadat, což zase může vést tomu, že jsme byl ten kartu, který se dobrovolně stavil parkoviště v území a v těch budovách, myslím, aby zabýval ještě větší plochy pro
tady zmiňoval, jakoby druhý aspekt toho, toho vyřešení nebo toho, co, čem se ty centra a obecně se mohou chovat lépe. Vnímají samozřejmě bez ohledu na to, že ta budova třeba je postavená v území, kde by třeba úplně mít myslela nějak způsobem konflikuje dopravu, kde zahrává té městské zástavy, tak pořád ještě může mohou lepší zpětně zlepšovat. Tohle je příklad, příklad supermarketu Tesco, které má celou řadu vzniklo takové jakoby od toho, že třeba používají dešťovou vodu používají, nebo třeba, že třeba vytávky obnovitelné zdroje a podobně. Dá se to trošku zobecnit v tom, že ty velké obchody mohou celou řadu věcí dělat lépe, mohou používat třeba do toho dneska šetrnější materiál pro tu výstavbu, mohou své zdroby zateplovat, mohou dělat energeticky méně náročné. To je budov, které známe, jsou opravdu doslova takové kravice, když energetické hospodaření je velmi špatné, musí se to ty energetické nároky v zimě vytápět, v létě chladit, aby se tam dalo vůbec být. Také mohou používat na vytápění biomasu. Příklad třeba toho deska není v tomhle zrovna příliš časný, protože jim tam vytápí, která používají na výrobu celkové energie, elektřiny vyrábí, používají řepkový olej, což víme, že vlastně není příliš ušetrné řešení, protože sice to není fosilní palivo, ale je to biopalivo, které pěstuje na polích a jeho vlastně energetická efektivita není příliš vysoká. Nicméně tohle se dá zlepšit, ta nákupní centra, nákupní řetězce mohou klidně vytápět biomasu nebo dřevěnými palivkami, mohou taky vzhledem k tomu, že mají dobrý odběr, mohou třeba tohle iniciovat nějaký projekt malé výtopny, další dobrý okolí a podobně. Samozřejmě, třeba to bylo dneska je, tak nabízou, že solární panely na výrobu, na ohřívání zelé vody a vlastní potenciál mohou mít fotovoltaika, už na těch samotných budovách, nebo třeba některý případ se přemýšlí o tom, kdyby parkoviště byly vybaveny fotovoltaickými panely, aby se tam mohly nabíjet elektromobily a tak dále. To je trošku hudba budoucnosti, ale zrovna tady u fotovoltaiky je možné využití toho světy, co se má na Svincenta a Svincenta a podobně, aby mosty zabrali třeba velké plochy, tak zpětně to mohou trošku ekologicky vyplnit v tom, že zmíní velká parkoviště a obrovské zdoby mají vlastně velkou plochu, která mají mohla vyrábět elektřinu. Yeah.